každý neměl na to, aby se stal agentem STB. Jo, to už bylo jako natvrdo. To už ho museli zmáčknout, že měl třeba defraudaci. Nebo že měl zatajený dítě. Já jsem říkal estebákům církevním, že to je postelová špionáž. Jo, to jako. A když to něco ne... A oni sami mi řekli, pane Kordík, kdo chce proti nám bojovat, ten musí být čistý jako anděl. Jo, takhle. Nějaký rozhovory. Víte o tom, že jsem o tom napsal knížečku? Tam jsem, čerstvě jsem to v roce 82, je to v podstatě ukončený, jo. Některé věci jsem tam napsal, že nemůžu, protože to ještě nebylo prozrazené, že jo. To bych dneska už trochu mohl doplňovat, no, ale uvidíme, jestli se to trochu podaří doplnit, možná, že to ani není tak aktuální. A takže v 78 na jaře jsem podepsal a bylo to zveřejněné až v říjnu 78. No a pak teprve STBáci trochu ťukali, připravovali si, že oni si to nepodceňovali, museli se připravit tu plán toho výslechu a tak. A tak mě na ten výslech pozvali až pak někdy, až asi po dvou měsících dolů. No. Jo, a tak ta předvolánka přišla jakože vyšetřování dopravního přestupku. A, tak jsem tam přijel a oni říkali, no máme tady nějaké hlášení, že jste na ten datum jel v Praze Poděbradskou ulicí na Červenou. Tak jsem říkal, pánové, jsem si naprosto jist, že na toto datum jsem v Praze autem nejel. A oni řekli, no tak to bude asi nějaký omyl, ale máme tady něco jiného. Jo. A tak mě převedli do jiné budovy. Víte, takové to čekání, kde koušej skrz průhledný zrcadla pozorujou, jak člověk je nervózní, jak se potí nebo co. To všechno tam bylo. A já jsem si s sebou vzal takovou jako knihu žalmů, to jako nějaké přípravy na výslech, to už jsem absolvoval. A já jsem si otevřel knížku a takhle jsem si set a to okamžitě pro mě přišli. Jo. Přišli vyslýchací místnost. Asi tři mě jako se vyptávali a teď oni jako stupňovali ten nátlak psychologický v těch otázkách. A to je hra, to je prostě psychologická hra. A já jsem si tak jako, vždycky, když už to jako se jako směřovalo k vyvrcholení, že jako to nesmím jako podlehnout v tom, tak jsem si říkal, pane Bože, a v té chvíli mě napadla taková pitomost, já jsem plásnul takovou pitomost, jo. Tak jsem takhle koukal skrz okno ven, takhle zásnul. A ze mě byla ta úžasná pitomost. A oni spráskli ruce takhle a vypadli všichni tři, úplně vylítli. A nechali mě tam zase samotnýho. A teď já jsem takhle tam jako seděl a tak jsem si rozlížel, jak to tam vypadá. A tak tam jsem seděl na kanapě, oni tam měli takový ten stůl kancelářský. A teď tam byla taková vitrinka se zrcadlem, jo. A skoro nic v té vitrince nebylo. A jsem říkal, aha, to je ono, skrz polopropustný zrcadlo, že jo. Tak jsem to takhle obešel a koukám, tam není ani mezerka na cigaretový papírek, jak to bylo přitlačený ke zdi, že. Jsem říkal, jasně, tak jsem se takhle zažekl a vyleš. A sednul jsem si a otevřel jsem knížku a začal jsem si číst. A oni hned zase přišli, a další skupina odpočatá, jo. A oni zase jako, to měli připravený ty varianty, jo. Tři kola takhle se mnou sehráli a pak oni však a to jako, možná jsem tam něco napsal do ty knížky o tom. A pak najednou řekli, no tak pro naše by to mohlo stačit a jako propustili mě, jo. A když jsem odcházel, tak jsem akorát viděl, že tam přichází po druhé straně ulice dlouhovlasej kluk, jo, tak to nománička, jo, jak se říkalo. A asi za 10 dní pak mi říkal, scháňal vás tady nějaký mladík, jo. No a pak asi za 14 dní se objevil
a říkal, já jsem byl na výslechu u STB u Lounech a tam mi říkali, že se těma vyhejbá, že jsi zlej člověk. No a tak to byl taky čerstvý signatář karty, mladý kluk, tenkrát vyučený z nástroje. A Zdeněk Buk z Loun. No a tak asi za půl roku jsem ho pokřtil. No a pak tam soudili nějaký mladý signatáře charty v Mostě, nějakého chmela. A tak jsem, nikdo mě tam ještě neznal, že jo. A tak jsem tam přilítnul. Ještě tajemník, ten protičírkevní v Lounek, se mě pokoušel zdržet, že si mě předvolal na rozhovor. A když mě propustil, tak jsem okamžitě jel k tomu soudu dolů. Nikdo mě tam neznal. Jo, tak jsem tam jenom tak postával, protože mohli si myslet, že jsem ve stebách, bylo by zbytečný se tam tak štírat, no. Ale pak si jako zjistili, kdo jsem, a tak jsme se zblížili a já jsem říkal, tady se underground, mladí lidi, oni tam měli třeba u Chomutova tu výsku, tu stodolu a tam třeba hráli ty koncerty s plastikama a takový akce se tam dělali, ale to máte koncert, 6 lidí tam a ostatní pasivně poslouchají, že jo? A akorát se teda sejdou, popovídají si, podpořej se. No a tak jsem říkal, s nima se musí něco udělat. A tak jsem řekl, budeme hrát divadlo. No a tak jsme cvičili do Salome od Oscara Wilda. To je asi 20 Hz, no a pak když se to, ta produkce byla, když jsme to připravovali, to je tak asi odpoledne oběd, kdy večer bylo divadlo tady na dvoře, v tom Lipčevsi. Estebáci měli v hospodě štáb a když jsme skončili divadlo, no to bylo takové nadšení, že se to vůbec podařilo dokončit. Jo, úplná euforie. A teď tam ty agenti zvonili u fary o půlnoci. Jo. A teď mě někdo zavolal, jsou tam nějaký, to, chtějí se o mluvit. Tak já tam přijdu, že ho vidím, tak jsem prsa na prsa, jsem se s nima přetlačoval. Pánové, já jsem vás nezval. Dneska na vás nemám čas, mám návštěvu. Přijďte zítra. No samozřejmě nepřišli a pak se mě omlouvali. Že to byly z ty vesnice taky, že jo, byli tam rozkazem dostali, že tam musí udělat nějaký brajkl nebo něco, že to musí zjistit, co se tam děje. No, tak tohle to se, jo, pak na mě udělali třeba asi trochu pasičku, zkompromisovali mě, protože tam byla agentka jedna a já jsem o nich řekl, že vím, že je agentka a nikdo tomu nevěřil. A to bylo perfektně promyšlené, že teda jsem, když jsem to nedokázal, tak jsem musel skončit. Jsem se stáhnul, no. Oni mě pak zbavili státního souhlasu. To bylo v roce 81 na jaře. A když tak se pak něčemu ještě vrátím. 81. A to mě poslali z Krajského národního výboru, že jsem ztratil podmínky udělení státního předpoklady nebo podmínky, ale udělení státního souhlasu, že mi ho odnímají. No jo, ale předpisy byly takové, že státní souhlas se udělí a potom mě církevní systém nominuje na místo. A já nemůžu zrovna tak odvolání, že jo, stát odebere souhlas a církev mě musí odvolat a to církevní odvolání nepřicházelo. A tak jsem sloužil dál, 5 neděl jsem sloužil dál a oni z toho udělali teda trestní stíhání za maření dozoru nad církvemi, že jsem neuposlech ten a tak mě soudili, vyšetřovali, že jo, a soudili nejdřív v Lounech, ten soud byl na náměstí, tak jsem se odvolal a pak u krajské uznali moji obhajobu. Já jsem se, nebral jsem si advokáta, protože já, když jsem jezdil po těch soudech jako veřejnost, tak jsem viděl, že ty advokáti jsou naprosto k ničemu, berou jenom peníze a neprospějou tomu klientovi. A tak jsem prostě si, a radil jsem se s právníkama.
A měl jsem opravdu takový úžasný štěstí, že ty konzultanty právnický, co jsem se s nima radil, tak jsem je pak našel na seznamu agentury. No, kam jsem člověk šlápnul, tak pak si jsem zjistil, že to byl samý agent. Jeden z nich se jmenoval Miroslav Ředníček, to byl farář, ale on měl tři doktoráty. Už je mrtvej a byl v Rybežicích u Litoměřic na faře. A když jsem za ním poprvé přijel, že mám takový ty strkanice se státem, tak on mi říkal, já vám poradím, ale vydržíte to. A on teda tušil, že to je teprve začátek, že jo, to jako. A jsem byl odhodlaný, ono ve 30 letech to jako si všechno snadno, že jo. Tak jo, tak on mi teda radil. A druhý ten poradce byl Daniš z Prahy, no ten ještě žije, no. On byl pak jako, tak jsem ho jednou potkal v Praze, pane doktore, je to pravda? No jo. Oni ho taky na chvilku zavřeli, že jo, a tak nějaký nátlak na něj dali a asi velice intenzivní a tak spolupráci podepsal. A ten se aspoň přiznal, že teda, no a pak jsem ho už nikdy nepotkal, Daniše, no. Jo. Takže tam jsem dostal podmínku, dost dlouhou, protahovali ten krajský soud. No a tak já jsem, jako, pak jsem přestal zlobit v té době, kdy jsem tu podmínku měl, že jo. 17. listopadu jsem byl v Praze, já už jsem tehdy byl soukromý truhlář, já jsem se vyučil na konci totality uměleckým truhlářem. A stihnul jsem to být ještě asi měsíc na komunistů soukromým truhlářem v Novi Vsi. A tak vůbec jsem jezdíval do té Prahy, že jo, a tak. A byl jsem u Otky Bednářovy, ještě žije. To byla taková televizní publicistka v 68. roce. Úžasná dáma. Ona má třeba ty syny toho Jana Bednáře, co ještě teďka je redaktor v té rozhlase. Oni kluci emigrovali, oba dva synové, do Anglie na totality. A takže jsem byl u ní odpoledne v pátek 17. a ona říkala, pojď na demonstraci, máme to povolené. Ale já jsem to měl už na sobě vyzkoušený, co to se mnou dělá. Jo? Já jsem říkal, já nemůžu, já jsem steklou. Jakmile bych se do něčeho dostal, tak to by byl konec. Jo, a jel jsem domů. Já i v těch, jak to byly ty všejaký ty honičky po Praze, jo, když byly ty palachový týdny a všejaký ty výročí. No jak já jsem se do toho vlíknul, tak jsem okamžitě prchal pryč, protože jak bych viděl něco, tak se neudržím. Jo, to jako, já se musím děsně ovládat, abych nevybuchnul. A tak jsem odjel domů. A tak jedu přes Jičín, že jo, a teď autobusem z Jičína a teď takhle stmívalo se, mrzlo a ve Váděcích nastupovali ty bachaři, že? V autobuse jsem se takhle jednomu díval přes rameno a přijedu domů a poslouchám, že jo, Hlas Ameriky a Svobodnou Evropu. A já jsem měl teda naplánováno, že v neděli pojedu na křtiny tady ke Kratochvílové, jo. Oni bydli v Letohradské ulici a kostel svatého Antonína v Holešovicích. Tam byly v neděli křtiny, nevím, jednoho jeho dítěte, což je dneska přes 25 let, že. A tak to mělo nějak jako v poledne ty křtiny. A já jsem ráno teda přijel a první, co jsem šel, tak jsem šel k Bendovi. A já jsem byl oháknutý na křtiny, kravatu, že? A když otevřu dveře toho domu na Karlově náměstí, 18, kde bydlej Bendovi, a tam estebáci. No já jsem se tak leknul, úplně se mnou to tak jako... A oni si řekli, disidenti nechodí v kravatě. Je to posera. A tak mě nechali projít.
A tak o dvě patra veš Bendovi a kamarád říká, ty hele, Vašek není doma, on šel zjišťovat s tou dražskou a tak. A běž se zeptat k Úlovém a až budeš přecházet park, zamávej, že jsi prošel. Jo? To bylo v neděli 19. To bylo naposledy, kdy jsem potkal Estebáky naživu. Pak už nikoho nikdy ani jednou. No a přijdu k Úlom. Petr Úl to samý. Nebyl doma, scháněl ty informace o dražský. A byl tam Petr Pospíchal. To byl brněnský disident mladý a poté třeba byl chvilku velvyslancem v Bulharsku. A co momentálně teďka dělá, to nestačím usledovat všechno, jo, co, jak na tom teďka je. A on tam měl normálně už z centrála, jel na plný pecky, telefony. Jo, a tam byla redakce těch informací o chartě, jo, u. A tak se schromažil a teď akorát jsem zase, že někomu telefonuje a říkal mu, seber se a přijeď. Tak jsem to pak vyhodnotil, že to telefonoval Kavánovi, víte, tomu, který je taky na seznamu agentů, což byl taky ministr zahraničí jednu dobu. Nedělejte si iluze o politice, jo? To je jako žádný iluze o politice. Na to nespolehejte. Najděte si poctivější zaměstnání, než jsou politici. Čistý politik, jo? To je rizikový. To je nějaký Churchill, že jo? Nebo tu a tam někdo. No. A pak žádný iluze.